vrátím z Polska, dát 5 kg na novou zkušební. A potom je otázka, jestli třeba poprosit ještě Ivana, jestli jete ještě prostě pro věci. Je to jedno, říkali jsme, že do toho, kdy tam dojedem, jdem do Čech. Jo. Prostě já třeba mám čas dopoledne, mám čas dopoledne. Jestli přijedem fakt třeba 10 hodin, tak na vás sedu, prosím. Musím se vyspat, spolu hodinu a jít do práce. Ale jako to je jedno, já to dopoledne prostě... Jde o to, jestli najdu čas.